Vítám vás u dalšího dílu našeho kanálu Betty a Baty, nebo Baty a Betty, nevím, jak to je. Je to po delší době, protože jsme byli na E3 a nějak jsme to nestihli, já jsem byla ještě mezi tím nemocná. A ještě jsem byla v Anglii. Takže to máme teďka po nějaké další době. A dnešní téma bude asi E3. Jo, je tady s náma Kvído. Nějak se nadspal. A budeme řešit asi jako všechno okolo, co se nám líbilo, plus asi to, co jsme viděli v Americe. Jo, já si myslím, že je. Takže prostě americký pokec dneska. Takový americký pokec. Kdy jste tam letěli vy? My jsme tam letěli 6. A to byl jaký den? Pátek. Jo. Pátek a v pondělí vlastně začínaly konference. Ty první 2 dny, jeden den jsme byli v Hollywoodu. To jsme byli, protože už jsme tam byli loni v Hollywoodu, ale byli jsme tam tenkrát ještě s Geluem a ještě s 2 dalšíma lidma, kteří tam nikdy nebyli, tak jsme je chtěli vzít na chodník slávy a takto. Pak do jednoho nerdshopu jsme tam šli, protože jsme všichni nerdi, kromě Gelua. Ten nás počkal před. A v neděli jsme byli na Santa Monice na pláži, ale to jsme jako jenom stihli až večer, protože jsme se byli zaregistrovat na samotnou konferenci. To se nevytíry v ručku. Ten mikrofon ne. No. A vlastně v pondělí to už začalo. No. A co vy? Já jsem přiletěla vlastně ve stejný den jako vy, ale letěla jsem s jiným letem. Já jsem letěla z British a vy jste letěli s Deltou. My jsme letěli Deltou, no, ta nestrácí kufry. A letěli jste s Mikulášem, nebo jste neletěli s Mikulášem? Jo, že kolovali nějaký zvěsti o tom, že letíte s Mikulášem. Dobře, tak tolik k otírání. Tak. Po malém internetu s kočičkou. Okay. Já jsem letěla teda z British Airways a letěla jsem vlastně s klukama z Games a se Zdeňkem z hry. Nějak jsme se sešli vlastně ve stejném letu, ačkoliv já jsem měla prémiovou letenku. Jak to? Já jsem letěla v nějakém v lepší třídě jsem letěla. No, ne úplně v první, oni mají nějakou jako ekonomii plus jako. No. Tak jsem letěla v tomhle plusu. A to jsi jako měla připlacené, nebo se to povedlo? Nám se to totiž loni taky povedlo. Jo, měla jsem to připlacený. Jo, no, tak to nám se povedlo. Ale nějak jako zpátky už jsem to neměla, no. Ale jako tam jsem to měla ještě a bylo to, kluci tam pak za mnou přišli. My jsme byli v dvoupatrovém, hlavně my jsme letěli dvoupatrovém letadlem, což bylo úplně, no, to bylo hrozně. Jsem v životě neletěla. Já jsem právě říkala, no to je větší pravděpodobnost určitě toho, že to spadne, když je to takové. A kluci, oni byli v té spodní části, já jsem byla v té vrchní a za mnou přišli. Tam nějakou kecali nějakou letušku, aby je pustila. A všichni se tvářili hrozně, že to je úplně to samé, co mají. Jo, aha. Na to víc místa na nohy, ne? Takové. No, mně přišlo, že teda tam jsem měla úplně, a hlavně jsem měla přímo vedle sebe volno. Tak pak za mnou přišel Pavel Dobrovský a vlastně tam se mnou asi jako 3 hodiny prostě seděl jako na té sedačce, což jako strašně znervozňovalo jednu letušku, protože jako neměl tu plusovou jako třídu a ona byla úplně jako nervní z toho, že on tam je. Jako, že jí to dělá, těch chodině. No, takže ona... No, pak vám ztratili kufry, takže to je úplně jedno. A pak vlastně úplně kompletně nám všem plus vlastně ještě jako dalším lidem z celé té branže, protože vlastně to bylo my jsme letěli přes Londýn a v Londýně na Heathrow tak celý terminál 5 se jim zhroutil ten systém na to trackování těch kufrů. Takže vlastně kompletně všichni, co letěli přesně z Londýna do Los Angeles, tak přišli o kufry, což byla mimo jiný teda například třeba i ta Hailey. No, PR z MA Ubisoftu, tak ta neměla kufr 10 dní a odlítala z Londýna a vrátili ho až do Londýna, když se vrátila. Ona byla hrozně vynervovaná, no. To bych se zbláznila. To bych se fakt zbláznila. A byla úplně chudina, každý den úplně psala na Facebook, jak je nešťastná, že nemá kufr. No já ji chápu, každý den tam měla to samé oblečení a prý ještě měla večírek s nějakýma hlavounama z Ubisoftu a musela tam jít prostě v teplákách. Jako. No, jako já jsem byla poučená právě, že se tohle se může stát. Tak jsem se vzala takový to příruční zavazadlo a nějaký věci jsem se jako nacpala do toho příručního zavazadla. To mě vůbec nenapadlo. Třeba
Kvído, pozor, dobrý. Třeba já jsem si tam hodila plavky, takže právě já jsem věděla, že máme bazén, tak jsem říkala, že přesně plavky by mě jako dost seraly, kdyby mi je zapomněli, takže jsem aspoň mohla plavat, když už nic jiného. No a kufry mi vrátili, přiletěla jsem tam v pátek a kufr mi vrátili v neděli, takže to bylo vlastně úplně škodné. No to. A nic nechybilo, zvládli to, doručili to přímo až na hotel, takže s tím jako nebyl nejmenší problém. Myslím, že Zdeněk měl nějaký hrozný problém, že ten kufr jako mu nebyli schopní potom doručit na tu adresu, kde bydleli, protože oni nebydleli v hotelu, ale v takovém tom Airbnb. Jo, to my taky, no. A nějak prostě pro ně to bylo jako hrozně složitý, takže se to pak snad museli dokonce vyzvednout až na letiště. Aha. No a my jsme dělali, co jsme dělali v sobotu, utráceli jsme, koupila jsem si tyhle krásné kytičky, které jsem přišla ukázat za nekřesťanský peníze, pak jsem nakupovala dárky pro rodinu, to jsem nakoupila nějakých hrozných peněz, jsem tam utratila a Mikuláš nakupoval taky pro rodinu, takže taky utratil hrozných peněz a pak mě překecal, že půjdeme do čínské čtvrti Los Angeleský. Tam jsem strašně chtěla, každý rok tam chci. Je hrozná a to je nejhorší, on věděl, že je hrozná a říkal mi, ne, hele, já tam potřebuji natočit něco pro aplikace, to bude úplně skvělý, půjdeme prostě do čínské čtvrti. Šli jsme do čínské čtvrti, byla hrozná, on tam natočil něco pro aplikace a říkám, ale to jako není moc zajímavá, ta čínská čtvrť. A on, já vím, ale tam potřebovala jsem tady natočit něco pro aplikace, tak jako, normálně mě tam pod takovouhle falešnou záminkou toho, že uvidím čínskou čtvrť nalákala, jako já bych tam do těch obchůdků a tak, oni tam mají takové jiné jídlo. No. V obchůdky byly hrozně pro turisty, že tam měli prostě takový jako v každý přesně takový ty turistický stánky, kde nabízejí furt to samý, že? Takový ty papírový deštníčky, takový ty čínský šatičky, takový ty čínský relaxační koule. Já bych tam spíš jako po jídle šla, že třeba vím, že mají úplně jiné druhy KitKatu a takhle, víš co, že já dělám. Jo, to by asi bylo dobrý něco, ale jako na nějaký to, z památek tam neměli nic, měli tam jeden nějaký templ, před kterým teda Mikuláš jako natočil nějaký ten vstup jako do těch aplikací a stihnul to natočit úplně jako, on začal mluvit a já jsem později zmáčkla nahrávání a nevěděla jsem, jestli jsme chytli začátek nebo ne. A on domluvil a přiběh nějaký policajt a vyhnal nás, že jako nemůžeme nahrávat. Aha, prostě. Tak jsme nemohli znovu. Tak já úplně jako jako opocená, jestli se to stihlo. No a stihlo se to naštěstí úplně v pohodě, takže jako. Já jsem byla nakupovat pak až po E3, ale jako byli jsme v takovém malém outletu akorát, protože do toho za město se jede 3 hodiny. No, jasně. A to je hrozný oprus, když nemáte auto, což my jsme neměli. To vám to takhle vyhrávají? Ježiši. Vesnická idylka. No a v neděli to jsme se s Mikulášem rozdělili, protože já jsem chtěla do nějakého toho California Science Center, kde vlastně je nějaká vesmírná výstava. Já jsem se dívala na Foursquare, co jsi čekovala na Pompejích jsi byla na Pompejích v Americe. Jo. Já jsem byla, a taky jsem si říkala, jak je to úplně prdlí, jako. A oni to měli v rámci toho vstupu, jako jsem měla i ten vstup jako na ty Pompeje, tak jsem říkala, tak kurně, já jsem tady, tak jako. No a pak to Science Museum, říkám a teď víš co, a my Hollywood a ty tam vzděláváš se v těch muzeích. To bylo, protože já jsem se ráno otevřela takový ten TripAdvisor, že jo, a vyjela jsem si takový ty prostě nejlepší atrakce, co tam jsou. A právě to Science Museum jako mi přišlo, že je relativně blízko a že jako bylo docela na vysokém hodnocení a měli tam, že tam teda mají ten Space Shuttle, což jsem si říkala, že jako je super, že to bych chtěla vidět. No a ono to bylo úplně přímo, jak se koná Sony, ta konference, tak to je vlastně naproti té konference Sony. To je tam v těch místech. A no, takže jsme šli, takže tam jsem šla teda sama, protože Mikuláš vůbec neprojevil zájem o vesmír. A místo toho šel na rozkošný odpoledne s holokaustem. Hele, ale jako mezi náma jako ta výstava vůbec nestála za nic. Ty Pompeje byly úplně debilní, bylo tam strašně moc lidí, jak prostě Američani asi nadržený na nějaký jako kus evropské historie, tak prostě fakt jako šílená fronta, tak jsem se tam nacpala, teď oni jako úplně, hele, americký styl, fakt takový ten klasický. Nahnali nás do jedné místnosti, teď tam obrazovka, do toho dramatická hudba, že jo, teď všichni čumějí na tu obrazovku. A tam něco jako vstupte do minulosti, poznejte prostě, víš, taky tenhle úplně. A teď jako nás tam nahnali, tohle nám pustili, pak nás teda pustili jako, aby jsme vstoupili do minulosti.
A jak se tam, jak prostě ty lidi takhle pouštěli po takovýchhle hroznech, tak vlastně jako ty lidi, že šli tak jako zhruba stejným tempem, což mělo za následek, že u každého toho exponátu bylo jako strašně velké jako chrchel lidí, že prostě se jako musela úplně jako prostě čumět, že jo, lidem přes rameno. A bylo to úplně takový, já nevím, měli tam prostě pár věcí, které asi jako bylo náročné podle mě dovíst, jakože od někaď prostě... Ty těla, ne? Mrtvé, jako kdyby. Ty těla tam měly asi 4 na ukázku a bylo to takový divný, jakože fakt si říkáš, jako, že to je zvláštní vlastně, že oni ty těla dělali tím způsobem, že oni po nich zbyly ty dutiny a oni do těch dutin vlastně nalili nějaký beton. Takže to byla kopie. Takže to jsou všechno jako, to jsou vlastně kopie, že to není jako přímo. No, ale bylo to jako hustý, že tam právě byly, já nevím, i nějaký děti tam měly a bylo to docela takový, ale ty měly až úplně na konci, předtím si vlastně šla nějakýma věcma, které jako byly teda až tak jako podivně dochovaný, jako že byly opravdu takový, že jsem si říkala, jestli tam těch kopií není jako víc, že prostě, že bych ty Američany dost v tomhle podezřívala. A ještě to měli přesně, a ještě v půlce té výstavy si zase přišla do nějaké místnosti, tam bylo celý plátno a měla si prožít den v Pompejích, kde jako prostě nejdřív tam byla na tom plátně sluníčko, že zpívali ptáci, pak tam něco jako vybuchlo, teď se to začalo třást, pak tam začaly padat prostě ten bordel, že jo, a pak na konci udělali takový to, že na tebe vypustí ten dým, jakože teda prostě sežehlatě. Já nesnažím tady ten americký styl. Já, jak jsem byla loni vlastně v tom Universal Studio, já nevím, jestli jsi byla, jak ukazují speciální efekty. Ne, na to jsme nešli, my jsme říkali, že to bude určitě blbý. Ale jako nebylo to špatně, ale byla to klasická americká show. Všichni tleskejme, no tleskejte více a všichni zařvete, jo, víš co, a potlesk pro Ferdu a jo, všichni prostě musíte fandit a všichni jo, víš co, a já jsem tam seděla. Ježiši. A úplně, víš co, bylo to takové jako... Americký styl jako... Hele, no mě to úplně jako, my jsme byli v tom Universalu, jsem potom šla s Alešem Smutným, jsme tam šli po E3, což jenom abyste věděli, pokud neznáte, tak je to zábavní park ve stylu filmu pohádek, no. A jo, hele, což mi připomíná, byli jste na takový tý projížďce potom po těch studiích. To bylo super. A byli jste i v tom King Kongovi, jak tam jako vyjedete do toho tunelu a tam, to se mi strašně líbilo, to mi přišlo úplně boží. No to dobré, no. Mě hrozně mrzelo, to byl moment, kdy jako mě fakt strašně mrzelo, že tam není Michal, protože vím, že by se to hrozně užívalo, jako on žere dinosaury a hrozně se mu líbí ta scéna, právě v King Kongovi, kdy on se pere, že ten King Kong s tím tyrannosaurem. A vy tam vyjedete přesně do tunelu a kolem vás vlastně udělají taky jako 3D představení jako show, že tam jsou právě ty tyrannosauři a pak tam přiběhne ten opičák a začne se tam jako prát s tím tyrannosaurus vlastně s tím opičákem se začnou rvát a do toho vás tam jako s váma háže prostě ten vozejk a tak. A mně to přišlo skvělý, protože jste fakt jako zasazený, to bylo jak s těma Transformerama, jako, že fakt jsem si připadala, že jsem jako... Bylo to takové těžké pochopit, že to není realita. No, ale jako jinak jako ty amíci jsou jako místama takový fakt, jsou děti v některých věcech, no, že to je takový jako... Člověk si řekne, že bude mít tour jako po studiu, ale oni tam do toho ještě narvou další jako atrakce zábavní. No, a nebo byli jste na tom vodním světě? Ten Waterworld, já nevím, ten mají možná taky nově udělaný. Nevím. No, a je to jako ve stylu vodního světa, jak byl takový ten film z 90. s Melem Gibsonem, s Costnerem. No a je to prostě přesně, hele, přijede tam jako hlavní kladěz a všichni úplně, jo, přijede tam záporák a teď prostě to publikum, Jo, byli jsme, ano, jo, to bylo to vystoupení s těma skutrama a tak, jo, to jsme byli. No, a bylo to právě přesně takový jako úplně... Americký. Takový americký, no. Ale oni to berou tak trošku jinak, no, ti Amici. Ale jako mně to přijde, že jako v některých věcech je to dobrý, v některých věcech je to blbý, jo, že, nebo blbý, jako je to takový směšný. Takový trapný, no. Ale já vím, že my jsme byli s Michalem, jsme byli někde na nějakém vystoupení v Čechách, tady jako šermířský vystoupení, že to byla nějaká skupina. A měli to udělaný hezky, že tam měli jako koně a měli to opravdu takový ten rytířský turnaj s koňma udělaný. A přesně měli tam zlýho rytíře a hodnýho rytíře. A podle mě přesně hrozně chtěli jako nějakou jako zpětnou reakci od těch jako diváků. A Češi takový nejsou. A Češi byli úplně sticha. Jediný, kdo na ně reagoval, byly děti. A mně to přišlo najednou vlastně takový jako smutný, víš, že jako opravdu nikdo tam neměl ty koule, včetně mě, že já prostě sama, já nejsem taková, že když jako všichni mlčí, tak já prostě mlčím taky, jakože nemám nervy na to, jako tam prostě není jako začít něco hulákat. A myslím si, že to byla škoda přesně, že jako
že věřím, že když takhle třeba hraješ pro nějakou tu skupinu lidí, tak jako chceš nějakou tu zpětnou vazbu, že jako, a ty Češi jsou fakt takový úplně jako, jo, tak to vyhrajte, dělejte. To bych neřekla, oni to jako prožívají, ale prostě všichni se stydí prostě dělat. Jo, styděj, No a ohledně samotné jako E3 výstavy, jako nebaví se o hrách, ale co si tě nejvíc líbilo a co tě zklamalo, jako vyloženě jako E3, prostě cokoliv. Jako hodně mě překvapil ten Ubisoft, jaký měl vlastně přístup, který ten nakonec pak jako dopadl dobře, jo. No, ale vlastně v ten první moment oni nám tam změnili člověka, který se o nás stará a dali nám tam nějakého nového týpka, který asi moc nevěděl, neměl ještě s tím zkušenosti. Byl poprvé na E3, ale byl takový jako nepříjemný. A což jako u PRka, jako když je nepříjemný prostě na novináře, tak je to takový, to jako to není dobrý, no. A on byl opravdu, že my jsme za ním přišli a řekli jsme, že máme něco domluveného a on se ani nepodíval, jo, to bylo prostě úplně a řekl nám, že ne. Odbyl nás tam telefonoval, úplně se jako otočil, úplně jako, že hodil fakt takový ksicht, jako že jsme mu úplně jako níž, než prostě špína na nohou, jo. A mně to přišlo úplně, mě to úplně odzbrojilo a pak bylo teda zábavný v ten čtvrtek, když jsme tam za ním přišli znova, on dostal ten masivní pojeb, teda úplně jako zjevně a hodil takový křečovitý úsměv, který fakt jako úplně říkal prostě, no musím být na vás milej, když jako jste mi úplně uprdele. No my jsme s ním měli stejný problém. A co mi nejvíc zklamalo, bylo asi EA stánek, protože mě nebaví čekat 3/4 hodiny na něco, když prostě vím, že mám nabité sloty jak svině a musím čekat 3/4 hodiny na to, abych se podívala na Dragon Age. A vy jste nedostali taky ty kartičky? Dostali, ale tam byla řada na to. Tam byla novinářská řada. Aha. Vy jste tam byli v úterý, jste tam byli, ne? Jo. Ten čtvrtek byl jako fakt, na to třeba ten čtvrtek byl úplně v pohodě. Já vím, že jsem tam právě přišla v ten čtvrtek a tam vlastně nebyla ani moc fronta mezi těma návštěvníkama, na tož prostě ta novinářská. No a ještě to Warner Bros. Který taky neměl moc zvládnou organizaci. Jako bylo super, že... Kdo? Warner Bros. Jo. Bylo super, že měli všichni sluchátka a hlásili si, jo, tady máte novináře, čekají na svýho PR, tak doražte. No a my jsme čekali 3/4 hodiny, jo. Protože prostě Dana nedokázali sehnat. Fakt, jo. On to prostě neslyšel, nebo já nevím, ale několikrát jsme tu 3/4 hodinu čekali, pak jsme se zbalili a šli jsme jinam. Ale jako bylo to takové prostě, že ta E3 je nabitá po 4 hodinách. A to jste měli taky čekat. My jsme to měli, myslím, na středu, ale zkoušeli jsme to každý den, jako. Jo. Já vím, že tam jsme teda naštěstí problém neměli. Jako já jsem ho teda zavolala a ta ženská, já jsem ho nechala zavolat a ta ženská úplně mi řekla jako něco ve stylu. No já vůbec nevím, jestli tady Dan jako je. Víš, jako něco takového úplně jako. Jestli to bylo v úterý, tak mi řekla, že tam vůbec není, že ho nemůže najít. Jo, no mě jako řekla, že přesně tak jako mě odbyla a já už jsem tam chytala přesně panický záchvaty, protože jsme jako měli, tou dobou jsme měli hrozně málo rozhovorů, že jo, a já úplně jako teď... No to úterý bylo špatné, my jsme neměli skoro ani jeden. No, přesně, my jsme po úterý taky neměli skoro nic, takže já už úplně jako, já tam, že ježišmarja, takže my nebudeme mít prostě ani ty blbý Warnery, se kterými jsem jako počítala, už že tam nebude... jenom 2 dny, víš, že tam nebude problém. My jsme taky chytali. No a pak jako naštěstí se tam, že objevilo úplně v klidu, že jo, prostě jakmile se objevil, tak to šlo vlastně jako rozhovor za rozhovorem, měli jsme to hned. Já jsem říkala ženském chodu, já si tam jdu a projdu si tam a najdu ho. A ne, nesmíte, ne. A jednou se mi povedlo se tam protlačit a já jsem se dostala do business části, kde jsem samozřejmě ho nenašla. Ne do novinářské, protože jsem nevěděla, že novinářská je někde zatím ještě. Aha, jo. A tam teda ta hlídala jako stříž, tak tam se mi nepodařilo, že prostě jenom pro něho zašla, prostě říkám, já prostě, nemáte pásek, já vás nepustím. Já říkám, ale my už na něho tady 3/4 hodiny čekáte. Jo, tak si to domluvte na recepci. A prostě to je takové těžké, že... To je strašné. A i u toho Ubisoftu prostě naštěstí jsme na něho měli číslo, tak jsme pak zavolali, ale taky jsme se ho nemohli dovolat, protože nám se tu zhroutil systém, já mu pošlu e-mail. Ale my tady čekáme už prostě půl hodiny na něho. Jo, to nám říkali taky. Nám taky říkali, jestli ho může zavolat. A oni, jo, my mu pošleme e-mail. Dobře. Já na e-mail koukám 2krát denně, víš co? No, ale on naštěstí se tam teda zrovna v ten čtvrtek motal, takže jsme jako s ním neměli problém ho odchytit. Právě, že většinou chcou, aby si zahrál a pak až dával ten rozhovor, protože většina prý novinářů neví ani o co jde. Jo, ale tak většinou... Jo, to je jejich oblíbený, no my jsme taky přesně, to bylo jako, no nechcete si vyzkoušet nejdřív to demo a my tam úplně, že taky ten čík na boku, jako, že už prostě ne, sorry, já bych ráda, ale prostě fakt to nejde. Stačí třeba 5minutová předváděčka, kdyby tam měli, což je super, to měli třeba u Borderlands, to měli asi 10 minut předváděčku a pak tam bylo hands-on, které jsme vynechali a šli jsme na rozhovor prostě. Ale tak jako my Borderlands víme přesně o čem je, takže to jako nepotřebujeme jako vymýšlet otázky, většinou to stejně máte připravené dopředu.
Jo, hele, jako... Ale oni nechcou tě pustit jenom na rozhovor, protože oni prej nechcou, abyste se ptali jenom na základní otázky. Stejně ti odpovídají jenom na základní otázky, tak co to za nesmysl, jako. Nejlepší bylo, líbilo se mi předváděčka toho Blood, ježiš, jak to je? Bloodborne. A to bylo úplně super, protože to bylo, na jaké platformy to vyjde? No to já vám nemůžu říct. Jak je velký ten svět? No to já vám nemůžu říct. A kdo je hlavní hrdina? To já vám nemůžu říct. A to byla úplně veškerá odpověď na všechno. Jako, já vám to nemůžu říct, jo. A říká, proč to tady teda máte, když ještě nemůžete vůbec nic říct? Jako ukázal nám tam nějaké demo, že se mlátička klasická se tam kuchalo, jo. Prostě klasický takový Dark Souls styl, který mě vůbec teda nesedí. Ale já jsem chtěla vědět třeba, co je to za svět, co je to za postavu, proč, jo, jako to proč tam jasně nějak tak jako naťukl, ale prostě mi to nedávalo úplně tak smysl a vždycky, když se prostě někdo něco zeptal, tak on nemohl odpovědět. Já jsem byla docela smutná z toho, že jsme neměli rozhovor na tohle, ale teď už nejsem, tak. Oni nedávali rozhovor, vůbec. Jo. No, i kdyby ti dali, tak ti stejně řeknou na všechno, že nemůžu odpovědět. Jo. Takže... To je o ničem. No, tak jako pro mě zklamání asi největší bylo to vlastně jako celkově z té E3, že za A tam nebyla žádná hra, která by mě úplně jako dostala do kole. Jako nová, kterou by tam oznámili a já by jsem byla úplně jako přesně jako... A to doteď, vím, že to opakuju už vlastně kolikátým 3. rokem, ale doteď je pro mě tohleto Prey 2, který když jsme vlastně jeli poprvé na E3, tak Prey, že pro mě to byla úplně hra, ten první Prey, to jako už tuplem, to byla prostě nezajímavá hra. Ta 2 jsem si říkala, no tak to bude jako stejná nějaká chujovina. No a pak jsme šli na tu předváděčku a to bylo tak boží, a já jsem z toho byla, to byla přesně taková ta hra, u který úplně si říkáš, že dejte mi to teď hned. Ano. Fakt, teď si to chci zahrát, no a pak mi ty zmrdí oznámili, že na to Star že to nejspíš neudělají, jako. To doteď jako úplně z toho... Neodpustila jsem to. Ne, furt jako, a furt doufám, že to je nejhorší, že ty projekty, které jako se ti začnou takhle srát, tak většinou nedopadají dobře, že jo, tak prostě jako, a teď už jsou nový generace, já myslím, že to je úplně ztracený ten projekt, ale je to hrozná škoda, no, jakože, že to si myslím, že by byla fantastická hra a to mi přesně tady chybělo. A všechny tituly, které oznamovali, tak byly jakože minimum titulů bylo jako originální IP, že to všechno byly prostě pokračování něčeho. To je Halo, je pokračování. Jediný vlastně, jako dobrý, nepočítám taky ty indie věci, prostě já nevím, jako No Man's Sky, nebo to jsou jako dobrý. Feťácká hra. Já to, mě se to, já nevím, ty víš, jaký mám vztah k indie, že jako na jednu stranu fajn, ale pro mě to není takový to, proč jedu na E3, že jo, já jedu na E3 kvůli těm konzumním věcem. Jo, prostě, mainstream. Přesně, a něco takového velkého, ale přesně kdyby oznámili něco jako nový Mass Effect, ale ve smyslu toho, že by to bylo něco nového, že jo, něco prostě, jak třeba Watch Dogs oznámili. No, přesně, něco prostě velkého, nového, co jako mě začne zajímat. A všechno tohle to byly posrané pokračování, že jo, přesně. Mass Effect pokračování. Že jo, Dragon Age pokračování, když vezmu jako jenom EA, pak co tam je, prostě... Kromě milionů sportovních her, které stejně nikoho nezajímají. A který jsou stejně jako obzvlášť jako ty, jsou že jo, další pokračování. Náhodou ten golf s tím Battlefieldem byl dobrý. Já teď, víš co, to bylo takové to golf, teď tam cítíš, že takové to jako... nuda, jo, protože je ten blok těch sportovních her a teď tam vidíš, jak ten míček letí kolem toho křižníka úplně. Co? Což mi připomíná vlastně dobrý fail byla teda EA konference. Ta byla hodně dobrý fail. A to bylo z toho důvodu, že vlastně pokud jste na to sledovali v televizi, tak si myslím, nebo jako přímý přenos, tak jste měli jako 1000krát jako lepší postavení, než jsme měli my. Protože jsme nic neviděli, dá se říct. No my jo, protože jsme se pak naštvali, šli jsme úplně dopředu, tam se nesmělo. A tam jsme natáčeli celou dobu jako ve stoje, no. Ale tam to bylo, kdo dřív přijde, ten dřív mele. No, protože tam to bylo vlastně udělané tak, že oni měli dole úplně jako pro třetinu těch novinářů, co tam bylo, tak měli vlastně jako stolečky s židlem. A ještě to měli úplně retardovaní, že to byly kulatý stoly, kolem kterých takhle měli židle, že jo, kolem dokola. Takže vlastně ta polovina toho stolu se ty židle musela otočit, aby čuměla na ten přenos vepředu. No a vlastně ten zbytek, ty 3/4 těch novinářů tak nahnali na vochozy kolem. Kde stejně nic nevidíš. Kde nebylo nic vidět, nebylo jak se sednout a
a byli přesně viděli jenom ty lidi, kteří byli nalepený na tom ochozu, ale jakmile člověk byl v druhé řadě, tak už vlastně neviděl tuplem nic. My jsme byli teda v první řadě na jednom místě, ale byl přímo před námi jeřáb na kameru, takže jako, takže člověk viděl to rameno, pak toho pidi člověka někde vepředu, no a měli tam sice televize, takže jakoby člověk by se mohl dívat přes ty televize, jenže na těch televizích pouštěli jenom to, co pouštěli na plátno, že nepouštěli ten stream, ale pouštěli vlastně to plátno. Takže to bylo úplně, a já jsem pak začala být tak vytočená, a ještě to, co předváděli, což znamená, že tam prostě nic z Mass Effectu ukážou jako jeden něco, co vyjde možná 2016, jo. Jeden debilní artwork a nějaký prostě šulíny, který tam budou říkat jako, no bude to skvělá hra, to se úplně poserete, až to uvidíte. A nic jiného, tak my jsme to pak v polovině vzdali a s Vrobem jsme šli na burrito. No. A bylo to, bych řekla, 1000krát lepší, než no já jsem si tam pak dřepla na koberec, protože jsem tam i ze sedě dobře viděla. A teď oni nějak řešili ten Battlefield a teď z ničeho nic. A teď si to můžete zahrát právě tady. A teď za mnou taková opona se rozevřela, všechny světla na mě úplně. A já tam seděla na té zemi, za mnou ty počítače, ne? A teď všichni začali se zvedat a běželi přeze mě k těm počítačům. Tak jsem se rychle otočila, sedla jsem taky k prvnímu. A byl takový jako... právě jsem se probudila, víš co? Přeze mě byli ženy lidi. Já vím, že bychom se tam v té stěně chtěli postavit a oni nás teda ze začátku vyháněli, no, že nám prostě říkali, že tam jako nesmíme být. Já jsem pořád od té stěny jsem tam slyšela, nám se furt něco dělo, ne? Oni tam asi dělali, chystali ty počítače. A pořád jsem si tam chtěla Kde tam jsi? A pořád jsem se chtěla podívat, takže jsem pořád jako se snažila. A to se nehrálo, to se hrálo jako na ovladačích, což bylo zlo, což já jsem dokázala ani běžet. A teď jsem se snažila furt jako rozdělávat, abych viděla, co tam je. A oni to měli tak dobře zabezpečené, že jsem se nemohla podívat. No, on právě nějaký chlápek říkal. My jsme říkali, jestli tam můžeme stát, a on jako zněl, jako no můžete tady stát, dokud to nezačne, že jo. A tak jsem říkala, tak budeme o ničem. A ještě on říkal, no hlavně se nekoukejte, to bychom z toho měli hrozný problémy. Tak právě jsem čekala, co to tam teda sakra budou mít. Pak právě Mikuláš přišel a říkal, no tak tam měli Battlefield, tak já ty vole, já jsem čekala, já nevím, že tam přijedou nějaký auta, víš, nebo něco takového, jako fakt velkýho. Jako. Ne, akorát tam byly počítače, no. No, takže jako EA mě v tomhle tom docela zklamalo a pak to je asi všechno, co se týče těch zklamání. No a to, že teda jako neoznámili nějakou úplně špičkovou hru, která by byla jako nová. Prostě, jak jsi říkala o tom Prey, té dvojce, takový ten must play pocit, tak to jsem měla u Zaklínače teďka. Asi jako loni. Jo, to je pravda. Jako Zaklínač mě letos tou ukázkou mě hrozně dostala vlastně, jak tam procházel ten Novigrad, oni tam ještě jednou ukazovali a ten Novigrad mě úplně, ten mě rozsekal. Ten mě fakt to, hlavně mně se hrozně líbí ten styl, že vlastně, my jsme se potom bavili s Michalem v souvislosti s Dragon Age, protože byla se na prezentaci Dragon Age? Byla, no. My byli jsme první na Dragon Age až potom na Witcherovi, což samozřejmě Witchera vyzvedlo úplně do brutální. No a já jsem to měla obráceně a jako způsobilo to, že Dragon Age mi přišlo fakt zlý. Jako. Aleš smutný z Games, tak ten z toho byl úplně nadšený, mi se to hrozně líbilo, ten Dragon Age. Ale to ještě alfa, ale mně to přišlo nudné, ta prezentace, já jsem se u toho nebavila. Za prvý byla nudná, byla asi půl hodiny dlouhá, za druhý prostě celý ten Dragon Age mi přijde, že v porovnání s tím Zaklínačem vypadá úplně odporně, což je logický, protože vychází na starý konzole, ale jako ty vole, jako mohli aspoň ten rozdíl mezi těma starýma a novýma konzolemi u toho Dragon Age je vidět, že prostě oni, anebo jestli jsou takový magoři, že by to ukazovali na starý konzoli, to se mi nezdá. Jako, no ale oni hlavně to byla fakt ještě alfa, nebyla to ani beta. No, ale víš co, tam třeba jako, to bylo přesně, hele, Zaklínače tam vyjdeš do toho lesa. A teď jako já jsem říkala, že ten les, já to tady chci prozkoumávat, já prostě chci tady každý zákoutičko úplně se jako podívat, prošmindit se to. Prostě v Dragon Age přesně typka jako vyšla do lesa a bylo to úplně jako, tu no. Takový, že jdu po té cestičce, protože tam musím dojít někam. Ještě jako úplně nezajímavý, teď to vůbec nalákalo k tomu prozkopávání. Mně ten svět, jako to Dragon Age, mi přišel hrozně hnusný. Mně prostě přišlo, že oni tam mají ještě ty vole, ta premisa, no, tam mi přišla taky retardovaná. Dělají se díry, trhliny, kterýma zlí bubáci lezou prostě do světa, jako fajn, takže to jsme měli v Oblivionu, asi v dalších 30 hrách. A kvůli těmhle těm dírám, tak oni měli takový hnusný nebe, že mají takový zašudlaný nebe, že nemají modrý nebe. A
mě to prostě vadilo, víš, že to nebyla taková krajina, jako která by úplně tě jako lákala, jako podívej se, jak jsem krásná krajina. Pojďme zkoumat, pojďme projíždět, kochat se tím, já tohle jsem měla u Skyrimu, že jo, u Oblivionu. Tady takové to, že se tam jdu jenom projít do toho lesa, abych si to užila. Přesně, no. A tohle prostě za prvý jako hnusná obloha, za druhý prostě stromy mizely v mlze asi jako hned po třetí řadě, jako to, že první strom, druhý strom a třetí už byl rozmazaný, čtvrtý už nebyl vidět vůbec. A to, jako říkám, já tady tohle mám hodně, dávám bacha, protože je to alfa, no. Já vím, ale jako, že v ten moment, jako víš co, tak jako podle mě přesně, můžu to vybrat nějakým způsobem tak, aby to na tebe jako fungovalo, jo. Tak nemusel ukazovat z toho lesa, dokud jako to nebudou mít nějaký zoptimalizovaný nic, protože prostě přesně, protože na ty novináře to nějakým způsobem funguje a pak budeme prostě zle psát v jejich věcech, jako. Přišlo mi vtipný, že přesně v tom Zaklínači tam byla, že ten moment v té prezentaci, kdy jako oni teda ukázali na nějaký ten strom, který je úplně 3 prdele kilometrů daleko, řeknou, a tam můžete dojít, že jo, a teď jako dobrý, a pak to samý v tom Dragon Age a tam prostě takový jako kousíček a tam můžete dojít a fakt jako to srovnání bylo jako hrozný a nejvíc právě co mi přijde, že a to alfa ne alfa, to jsme se shodli s Michalem, že si myslíme, že v tomhle Dragon Age versus Zaklínač jako je ten největší rozdíl, že to Dragon Age prostě vzalo úplně všechno ze všech fantasy, naházelo to prostě do jednoho rendlíku a jsou to jako věci, které jsou cool, ale vlastně tím, jak je to úplně nahrává se, že jak naházeli všechny tyhle ty tuny dohromady, těchto z těch jako věcí, tak je to úplně bezpohlavní, že to vlastně najednou ztratilo nějaký svůj ksicht. No a my jsme na té prezentaci na Dragon Age, tak jsme měli buchtu, která byla nějaký, já nevím, co to je za tu jejich rasu, prostě měla rohy a byla taková celá potetovaná. A je hrozně vysoká. A že jako fakt má, já nevím, přes 2 metry. A mně se to hrozně líbilo, protože právě měla kolem sebe ty lidi a bylo to takový, že oni na ní jako koukali nahoru a mně to přišlo docela takový vtipný, že to moc nevidíš jako v těch hrách, takový ty výškový rozdíly, že opravdu jako by si cítila to, že ten hlavní hrdina je opravdu o velký kus vlastně vyšší a ještě ženská, tak mi to přišlo jako takový cool. No, ale pak se rozeběhla, že jo, a běžela fakt jako, že... Oni tam všichni, ale to je hrozně kritizované, myslím, že jsem četla článek na Kotaku, jak hrozně kritizovali tady to vrtění zadku. A to je podle mě i v Zaklínači, ty dámské postavy dělají úplně to samé. Jako. Jenže nehraješ za tu dámskou. No, nehraješ. No, to... A jako mně to přijde takový, jako, že oni prostě museli udělat 2 pohyby, že jo, přesně, jako pohyb pro chlapa a pro ženskou. Kdy no, oni jdou jako fakt jako... A přesně, a pak když ti tam hodit nějakou takovouhle jako BDS prostě hrdinku, která je fakt, víš co, má ty rohy, je to prostě 2,20 velká ženská, a teď ti prostě kroutí takhle tou prdelí. No tak to bylo úplně, to jsem říkala, ježiš, to jsou idioti. Ale já jsem ze začátku, ono to totiž to tetování, já jsem na to pořádně neviděla. Ono to vypadalo, jak když má kníra, víš. A já jsem si říkala, to jsou jako, přesně jsem říkala, ty BioWare, ty to jako s takovou tu, ty kníry už jako hodili úplně, a pak jsem myslela, že to je chlap, který prostě má ten pohyb, což by mi přišlo hustý, víš, jako, že by se mohla udělat takovýhle jako, takový metrosexuál. Feminního prostě týpka, přesně, hodit mu vousy, prostě nějakou končitu wurst, takovou jako, ale bohužel teda ne, takže to byla jako... Když jsme o těch zadků, tak když začala prezentace Zaklínače, tak to bylo první, čeho jsem si všimla. Geralt má dokonalej zadek. Nekecám, za něho se mi bude hrát velmi dobře, i když říkám, že nesnáším hraní za vlastně opačné pohlaví. Tak tohle stálo za to. Jako pro ní. jo. No ale jo. On se povedl. Geralt se velmi povedl. Jo, mně se taky myslím v té dvojice. I když jako... jo, vypadá dobře. Oni ho furt jako mění. Já jsem se teď ptala toho týpka, jestli to je finální verze Geralta. A on mi odpověděl úplně nějaký keci, jako který nesouvisely. Jako určitě, to už musí být finální, už to asi 4krát změnili. No to právě. Měl fousatý, pak bez fousu, teď a vypadá dobře. Vypadá super, já se na to těším. Nelíbí se mi, jak vypadá Yennefer. Absolutně. Tak si vůbec nesouhlasím, ta vypadá hrozně, podle mě to měla být nějaká... Starší, podle mě měla být trošku víc měla být taková, aby víc elegance s ní, ona vypadá jak puberťačka. Jo, přesně, a měla být víc taková jako vznešená, že by přesně jako, tak. Že by a taká ta arogance trošku, ano. Aby z ní čišela, to je Yennefer prostě. Jo, a ne nějaká tam jako puberťačka, která vypadá, jo. A ještě vypadá hrozně... Má krátké vlasy. Ona měla posem vlasy, ale jako my jsme to viděli to samé, co v traileru. Jo, posem vlasy, ale ty vlasy tam prostě... V té ukázce nebyla. No, tam byla jen dcery. Ale
No a to se ještě tak myhlajnou vlastně v té No. Ale no jako tu Yennefer, tam mě jako to je právě, já jsem se ptala, říkám, to jako ta černoláska je fakt jako Yennefer v tom, jo, to je ona, no tak já ty jo. To je takové klasické, proč? Protože takhle si to představují naši grafici prostě. Takhle jsem se ptala loni na Tris. Prostě takhle ji vidí naši grafici. Jo a přesně, a Tris mě namíchala taky teďkom v té trojce, protože má výstřih. A já ona nesmí mít výstřih. Za první nesmí mít výstřih a za druhý mě přišlo úplně skvělý, no to těžce nes brácha v prvním díle, že brácha to vůbec nemohl vydejchat. Já jsem to hodně špatně nesla, hlavně ty její dlouhé vlasy, které má sakra mít pod prdel a to druhé ten výstřih. A mě v té dvojce, mně přišlo, že ten její kostým, co ona měla na sobě, tak je přesně úplně ukázka toho, že můžeš mít jako strašně sexy kostým, který je podle mě fakt jako, je fakt dobrý a zároveň neukazuje kozy, jakože prostě to nemusíš mít za každou cenu, že prostě můžeš mít sexy ženskou jako bez výstřihu. A teď přesně, tak si říkám, prostě ten CD projekt, ten je tak progresivní, oni jako to udělají takovýhle, no a teď přesně jako začali dělat tu trojku a udělali takovýhle jako přesně Yennefer je úplně prostě taková vyoraná myš. Vymletá, přesně taková obyčejná jako pipina. Tris má prostě zase mega výstřih. Úplně zbytečný, kdyby jí to zapli, tak bude prostě vypadat úplně stejně, jaký je v tom kurňa rozdíl. Jako stejně jí svlíknou tamhle do Playboye, tak co to řeší, jako. To je fakt, no. Je fakt, že ona byla svlíklá i v druhém díle, no. A nebyla tam, ale ona prostě protože má zranění z války, tak nemůže mít výstřih prostě. No, ale celý mi přijde, že se jim povedla docela dobře. No. A Mikuláš mě hned říká, no tak ji budeš cosplayovat, ne? Teď jako máte stejný vlasy, že jo? Protože oni udělali takový jako ona vypadala strašně staře v tom traileru, Ciri. No. Vypadala starší než Yennefer. Ano, a my jsme si říkali, tyjo, však kolik je to let od zaklínače? Ona stárne, vlastně ona není zaklínačka, nemá v sobě neprodlužuje jí nic život, takže teoreticky už je to hodně dávno, takže už může být stará. Jo, že jsme to takhle, jo. A pak jsme ji viděli v té ukázce, byla to normální mladá holka, jo, takže taky jako možná ty léta, nevím, jestli tam sedí. A byla jako hezká. My jsme si mysleli, že byla ošklivá, byla hezká. Jo, mně přišla dobrá, no, ale říkala jsem jako, že tu cosplayovat fakt nebudu. Já prostě Ciri jsem nikdy neměla ráda v té knížce, mě hrozně jako postava štvala. Já vím, že jsem to četla v době, kdy mi bylo 14. Poprvé zaklínače. A ona přesně v té době jí bylo 14. Jsi si měla spíš vidět. Ale taky jsem se viděla spíš v Yennefer. No, jenže on jí napsal úplně retardovaně, ona byla úplná dementka v té první knížce, kdy je těch 14, že jo, tak já úplně, že jo, to jsem se tam rozčela, říkám, takhle jste 14 letí holky vůbec nechávaš. Ona tam jde, že jo, za tou Tris a asi máme menstruaci nebo něco takového, že jo, ježišmarja, ta je blbá. Ok, to jak nepřišlo, ale byla spíš trošku mladší, jí tam popsal, no, ale jako už to řekli, že to byl středověk, to bylo něco jiného. Ale něco jsem chtěla říct ohledně té Ciri. A už nevím, co jsem chtěla. Jo, že myší barva vlasů. Jo. Že Fila vůbec si nedokázala představit, on si myslel, že je to vyloženě blond. Ale myší barva ne, ale třeba podle mě to taky není až úplně taková bílošedá. Ne, není, jako udělali sexy. Udělali sexy barvu vlasů. Myší barva je to, co mám, když jsem tohle neodbarvuju. Tak no, to je taková ta špinavá blond. Jako, nevím, jestli zrovna myší, potom mě měla jako specifičtější. Oni neříkají myší, oni říkají popelavá, že jo, no, alebo i s myšími vlasy, ale i jako v překladu to bylo. No, hele, jako jo, dělali sexy, ale tak tohle mi přijde, to tak jako prominu, víš co, tohle prominu, protože to je takový jako, že jo, je ta, který má taky, že jo, červený vlasy, když má mít kaštanový, to jsou takový jako drobnosti, ale ty vole, ale Yennefer by měla být fakt osobnost. Jako. Prej kaštanová barva je červená, já jsem se jich schválně loni na to ptala, protože já jsem byla hrozně rýpavá, byla jsem rýpavá ohledně strašně moc věcí z knížky loni. A ptala jsem se, tohle není kaštanová prostě, řekněte mi, kdo tohle vymyslel, no naši grafici vidí takhle kaštanovou. No. Ne, prostě že redheadka, jo. Ale jako třeba musím říct, že třeba z traileru Tris je hrozně krásná ženská. Jakože víš, jo. Jako ze dvojce se mi tolik nelíbila, jak v tom traileru z trojky, jo, má nádherný obličej. Prostě ona má poměrně oči. Ona má docela zajímavý obličej, že nemá takový generický, že má trošku, že tam má nějaký jako něco vlastního, že to není takový ten dokonale vymodelovaný ksicht, prostě 3D osoby, že jako tam má trošku nějaký jako vlastní výrazy, což si myslím, že je dobrý.
Ale no, tak to byl Zaklínač, no, ten byl rozhodně nejlepší. A vím, že vlastně, že na té Sony večeři, jak jsme tam byli, tak se tam Soňáci ptali, co se nám nejvíc líbilo a vlastně všichni, co tam byli, tak odpovídali, že Zaklínač. Jako no, i loni jsme vlastně všichni říkali Zaklínač. Protože prostě není nic jiného. Jako no, ale hlavně oni jsou takový přátelští, ty lidi tam. No, hele, to je letos byli takový jiní, jako musím říct, že letos byli, nás tam poznali třeba, jo, říkali, jo, vy jste tady byli loni, ty jsi Filip, že jo, víš co, no je poznali, mě moc ne, Filipa, jo, ale prostě se tam s námi vítali jak kamarádi a povídali se s náma, ale my jsme tam chytli na rozhovor jednoho takového, já nevím, co to ani bylo, kdo to byl? Nebyl to Piotr? Bez nevím, ale s něho něco dostat. No my jsme odpovídali jednoslovně a bylo problém prostě cokoliv se s ním bavit. Hele, no mně právě přišlo, že jako už od loňský E3, tak mi přijde, že se jako hodně změnilo, že když ještě vydávali tu dvojku, třeba když vydávali dvojku na Xbox, tak byli všichni takový hrozně nadšený, přátelský a takový jako hrozně jako veselý a takový jako sdílný a všechno prostě jsme všichni jedna velká rodina a tak. A teďkon vlastně úplně zjevně na tu trojku, že oni tam prostě dostali strašně moc lidí jako ze zahraničí, že mají tam jako nový zaměstnance, hodně se tam protočili, že nějaký vyházeli, nabrali prostě nový lidi a přijde mi, že ta atmosféra je tam taková jako míň takováhle uvolněná, míň taková friendly a víc taková ve stylu prostě, ne, mně přišli trochu otrávený a přišli mi už od minulý E3 a fakt ty rozhovory, co jsme měli, tak jako jo, jako něco z nich vypadlo, ale bylo to takový, jako týpek, se kterým jsem měla rozhovor já, tak odpovídal dobře, ale bylo vidět, že ho to jako hrozně sere. No, prostě. toho jsme měli taky, ale oni se třeba měli Konráda a ten byl super. Jo, no. Konrád, toho jsem drbala za ty vlasy a tady to Alnu to vzal, jo, já vím, já se omlouvám. Ale já jsem takhle vzpomínala, když si pamatuju, když byl oznámen Zaklínač 1 od malého CD projektu v té době prostě a všechno. A teď jsem se dělala na konferenci Microsoftu a viděla jsem prostě, že tam je Zaklínač. Jak se takhle malé studio dostalo až na konferenci Microsoftu, prostě nejvýš, kam může, dá se říct. Prostě to je úplně úžasné. No. To je jako zase úplně to s ním nějak prožívám tohle. Jo, to je super. Mně se to taky vlastně líbilo, že pak my jsme se dneska s Baty bavili, že vlastně Ubisoft potom rozesílal nějaký dotazník, který byl úplně retardovaný, to je jedno, ale v rámci toho dotazníku tak tam měli právě, který hry vás jako nejvíc zaujaly na E3 a měli tam vytažený taky ty největší tituly a pak dole, že jo, jiné a jako kolonku, že si můžeš napsat, co chceš. No a u toho a mezi těma největčíma titulami byl právě ten Zaklínač, víš, a přesně jsem si říkala, jako, že najednou jako jsem si říkala, no ty vlastně on je to jako opravdu mega velký titul, jakože prostě to je fakt 3Ačkový se všude, jakože že to je fajn, no. A vím, že na Eurogameru jako Michal to čet, pak mi jako z toho dělal výtah. Na polském Eurogameru byl nějaký obrovský rozhovor právě o tom, jak to jako dělali toho prvního Zaklínače. No. A z toho, co prostě jsem četla, to musely být jako šílený nervy. To prostě si myslím, že musíš mít jako brutální žaludek na to, abys tohle vydejchala. Jakože, co měli prostě, kolik to peníze stálo, jaký prostě měli problémy s vydavatelem a já nevím, co všechno. To bylo úplně jako, jsem si to jenom představila a říkala jsem si, to fakt jako, já bych tohle nikdy nedokázala. Ale dotáhli to dokonce. Ale dotáhli to, no. Já třeba, co jsem ještě, jako když už teda odejdem od toho Zaklínače, tak je třeba zrovna nadchli ty indie tituly, třeba Stánek Focus, já ho mám hrozně ráda, tam jsou takový fajn lidi, jsou milí a oni třeba nejsou zvyklí moc dávat rozhovory ani ukazovat před lidma, jo, někteří. Třeba Styx, tam hrajete za goblina, je to taková stealth akce, ten týpek umí strašně moc, má strašně moc schopností, máte pocit, že je úplně neporazitelný, jo. Ale tak to je mimo, ale vy se tam dostali nějakého Francouze, mu dělá trošku problém i angličtina. A on si tam šeptal takhle, já jsem seděla za Pavlem Dobrovským a ten byl takhle jako k němu, úplně u něho a jako slyšel ho, v pohodě ne. A já jsem seděla za ním, vůbec jsem neslyšela, co ten člověk říká, že jsem dívala ty obrázky, co tam pouští. Tak kluci tam vůbec toho v rohu nemohli slyšet. A vždycky on byl vždycky takový jako úplně, a vy chcete se mnou rozhovor? Ježiši, ne. A on byl takový roztomilý, to bylo hezké. A třeba ještě se mi líbil Mordheim, protože jsem fandom Warhammeru, tak to je vlastně jako kdyby stolní hra předělaná do počítačové hry. Tahová strategie. Myslím, že to byla real time, je to tahovka, ale je to fajn, to byla taky moc fajn hra. A tak tady takovéhle hry se mi líbí, protože na tom dělá pár lidí a
Vypadá to dobře, no. Já ty indie hry můžu, no. Třeba na Microsoftu představili to Ori, jo, já nejsem schopná to zapamatovat. Forgotten... To úplně... Forest, nějaký Forest. Něco s Forestem tam je, ale úplně, víš co, takové úplně, už jsem mám toho prečela. Mě ta hra hrozně naštvala v tom, že mi to přišlo jako úplně mega konstrukt. Já jsem to jako... nehrála. Ne, já jsem to taky nehrála, ale ten trailer, jakože mi přišel, že prostě jako... No, přesně, teď jako tady frčej ty indie hry, že jo, no tak bychom něco mohli udělat taky svýho, no tak uděláme nějakou postavičku s tím zakulaceným bříškem, to bude takový roztomilý, no a k němu mu dáme nějaký malý zvěřátko a teď přesně taková ta scéna, jak ten s tím zakulaceným bříškem tam je nějaký jako napůl mrtvej, že jo, a to malý zvěřátko do něj šťouchá, to úplně jsem říkala, no jasně, to tady dali přesně, aby my dvě jsme tady z toho jako byli úplně, že zvířátko neví, co se děje, ježiši, mě tím úplně naštvali, víš, že prostě to bylo fakt jako, vidíš jak ta porada, jako, no a co ještě dojemný, co bychom tam mohli dát, víš, jako, no to zvířátko mohlo by mít takový velký oči, aby bylo takový fakt jako roztomilý, jako. Ale fakt, to je celý ten Ori, jako to je úplně, to je prostě... Já si to chci zahrát, já jsem to nikde nenašla, já nevím, po Xbox stánku jsem moc neběhala, jenom natáčela, protože jsme tam neměli žádné sloty. Oni to měli na té akci, jak jsme byli my, na tom Xboxu vlastně ten večer a týpek právě, jsme tam obíhali, že všechny ty stánky, teď jsme byli strašně urvaný, protože to bylo, že od rána jedeš, od těch 8 od rána jedeš ty konference jednu za druhou a pak jako místo toho, aby si šla domů, tak ještě vlastně tě čekají. A na Sony už pomalu spíš většinou, protože já jsme tu. No a teď prostě jsme se dostali na ten Xbox a fakt jsem chtěla, aby jsme měli ty rozhovory, aby prostě už jsme byli jako v klidu a to. A teď přesně přišel týpek a říkal, no já vám ten rozhovor dám, ale musíte si to předtím nejdřív zahrát, že já tam no tak jako pak nějak jsme ho ukecali a byl takový, asi se cítil dost jako dotčený, no, takže jsem se to nevyzkoušela, ale jako... To já počkám na Gamescom, teda pokud se na Gamescom dostanu vůbec do Microsoftu, no je to s nimi občas hodně složité, ale... ještě co se mi třeba líbilo, další indie hry, protože já mám ráda umělecké hry, já prostě jsem na tom magor. A na Sony ukázali... Hipsterka. Ne, to je tak hezký. Na Sony vlastně měli takovou tu hru s rybičkou a s ptákem nějakým. Já nevím, jak se to... Entlightnet. No, Entvinet. Nevím. A to jsem hrála, bylo to taková hodně hudební hra, mi to přišlo. No. Já nevím, jestli jsem zkoušela a tak to bylo jako, že se nějak trefuje. Já jsem se koukala na... trefit. A bylo to i do hudby. No, na IGN tomu dali asi 6 z 10, jako, že říkali, že to má asi 1,5 hodiny a že to zase jako, a že to má že to mají příšerný ovládání a něco. Jo, to ovládání bylo hrozné, no, ale tak třeba to ještě dodělají. A... Ono už to vyšlo. To už vyšlo? No, to vyšlo hnedka, vlastně oni to tam oznamovali na té konferenci, že vlastně nevěděla, že to vyšlo. V ten moment, že si to jako můžeš stáhnout. No. Aha. No, takže... Tak to vyzkouším, až se nám vrátí PlayStation. No a ještě se mi tam vlastně ukázalo hru od tvůrců Journey, nebo asi nějaké kusu týmu, který se od nich odpojil do nějakého studia Olihejní, jak se tomu říká anglicky, vůbec nevím, nějaký... Já nevím, jak se jmenuje, ale vím, co myslíš, to podvodní. To podvodní a to tam ukázali hrozně málo, chtěla jsem vědět víc, ale bohužel. Ukázali nám teda první záběry z Uncharted. Ty jsi byla na předváděčce Uncharted? Ne, jo, jenom na té konferenci. Jenom na té konferenci. To jsme toho viděli. No. Stejně jako ze Star Wars, Battlefront, tam taky jenom jako naťukli, aby uspokojili ty chtivé fandy, když už teda jako a něco ukážu. Vypadá to dobře, mimochodem. Ale neříkám to jenom, protože jsem fanda, líbilo se mi to. Ok, říkám, no. To je asi jak s tím Uncharted. Já na Uncharted moc nejsem, no. A jako Drake je krasavec, jako to se musí nechat vypadat dobře i v tom blátě, jak tam ležel. No, vypadá dobře, no. Já se na to těším hodně, ale jako nevím, trochu mě děsí to, že teda jako vykřikují, že to bude poslední dobrodružství s ním. A ještě jak tam ukázali vlastně tu holku, jo, to už bylo potvrzené, říkal to ten jeho dabér. No, každopádně tam, jak tam byla nějaká ta holka zahalená, a už jsem slyšela a říkám, to bude Lara Croft, ne. A úplně, jo, Lara Croft, ne, jaký další děl, říkám, ne, já jsem věděla, ale já jsem slyšela, jak tam heká, a říkám, no tak to je. Hele, já jsem s touhle zahalenou holkou, že jo, tak přesně, ona tam nebyla vidět na začátku a teď tam jsou takový záběry a já si říkám, ty vole, tady se někomu hodně líbilo, jako Tom Raider, chci si udělat svoji verzi. A opět,
co je hrozný, taková vykrádačka, že jo, pak mám Miss Croft, že jo, ona si sundá to a ježiš, já jsem debil. Já se to hnedka úplně na začátku říkám, to je další Tomb Raider, není to moc brzo. Měli úspěch. U kanále Lara, já jsem mluvám, já nemám ráda Lara Croft. No. Jako vůbec nemáš ráda Lara Croft, no, nebo ta poslední tě sere? Mě nebavila ani jedna. Jo. Já prostě tady nejsem stejně jako, mě nebere moc Uncharted, jo. Jo. To jsou prostě typ her, který nemám ráda. Aha. Tak to se vysvětlilo, no. Ale jako mně se ta poslední Lara se mi zase až tolik nelíbila. Mně se líbila ze začátku, byla docela fajn. A pak jako se to úplně stupňovalo takový ty věci, co mě na tom štvaly, jo, že třeba za první oni furt takový, je to hrozně realistický. Pak tam běháš s otevřeným břichem. Přesně, pak tu Laru propíchají úplně jako na všech místech. Prostě ona má tyč v břiše, přesně. Pak má, já nevím, co všechno, prostě prostřelená, já nevím, úplně prostě spadne z 20 metrů, všechno prostě zvládne úplně v klidu, jenom se otřepe, přesně udělá a vlastně už jsem dobrá. Pak mě úplně drtily ty scény, kdy ona tam klepe kosu, že úplně jako je mi hrozná zima. Zabila jsem 30 lidí v péřových bundách, ale nevzala jsem si od nikoho bundu, aby bylo vidět mý sexy tílko, že jo, prostě. A takovýhle jako věci. To víš co, kdyby... jaký bude mít hejt. No, ale víš co, to bylo, kdyby to byla hra, která jako není realistická, která je přesně jako Uncharted, který je prostě nadsazený. Tak je to úplně o něčem jiným, ale oni furt, no tady je to realistický a to. A pak jako najednou, přesně, když máš realistickou hru, tak o to víc takovýhle věci štvou. No a když tam jako začaly být příběhový jako momenty, kdy prostě přesně jsou na tebe naštvaný postavy jenom kvůli tomu, aby byli na tebe naštvaný. Úplně nesmyslně, víš, jako že prostě jste na ostrově všichni úplně v prdele a najednou na tebe začnou být naštvaný, jenom aby bylo drama. Pak týpek přesně jde někam do prdele na nějakou loď, jenom kvůli tomu, aby prostě ty si tam mohla přijít a on mohl udělat takový to klasický jako ne, nech mě tady a odejdi, víš, jako kliše. Jako, takhle se to jako stupňuje a mně to přišlo úplně retardovaný ten příběh, fakt jako příšerný a o to víc mě sere, jak prostě všude jako úplně jako pomalu staví modly tý Rianě Pratchettový, že jo, která prostě úplně, že jo, která na tom dělala na tom příběhu a je považovaná za úplně jako geniální prostě člověk, který píše příběhy, to úplně nasrat, ať mě tím nikdo neštve, jako podle mě není dobrá, jako nevím, co na tom dělala, ale jako rozhodně bych nedávala Tomb Raider jako příklad dobrýho příběhu, to je mizerný příběh, jako fakt, přesně, vždycky mi přišel dobrý jako Zaklínač, protože, teda na co myslíš? Uncharted. Ale Zaklínač má nějaký dobrý příběh, ale přesně Uncharted, jo, že dějově jako, je to blbost, ale je to ty dialogy jsou tam dobrý, prostě všechno to plyne úplně v pohodě. A je to přesně i tím, že si trochu dělají srandu sami za sebe, když to prostě ten Tomb Raider je takový jako, žereme hrozně sami sebe a no plus to, jak už jsem se rozčilovala několikrát, že mě prostě nebaví hrát za postavu, která je ukňouraná, já prostě ráda hraju za drsný postavy, který jako zvládají s těma problémama se vypořádat. Protože jsou na to stavění, že jo, přesně. Prostě tady na to roli. A jako jejich vysvětlení, no máte se bát o tu hrdinku, to mě úplně rozčiluje, to mi přijde. Protože my takový nejsme, my jsme prostě ženský a nedělám nevím, prostě tohle asi není postava pro ženskou, dle mého. Ne, vůbec. A jako já vlastně nevím, jestli se to i nějakému chlapovi líbilo, že třeba si říkal, můj bože, to je takovej chudáček. Já bych řekla, že ano. Kež bych tam s ním mohl být a dát jí svoji bundu. Obejmout a říct, že moje všechno v pořádku. Ona je tak sladká, no asi jo. Jo, tohle je prostě ona je bezbraná a to se chlapům líbí takové ty jo, to se líbí, to vrčím. Ale ne všem. No, dobře, ne všem, ale líbí se spoustě chlapů. Na konferenci Sony byl ještě trailer, který teda jako musím říct, to bylo všechny trailery od Hidea Kojimy, jmenuje se tak, že jo? Tak mi přišly v pohodě, ale tenhle podle mě je totálně špatně zvolená hudba. A já jsem tam seděla. Ale to je taková, mně to přišlo on se tak strašně, on se ale taky strašně žere všude, víš to. Vlastně na to vidělo dalších 150 lidí na tom traileru, ale prostě, protože mu to ty lidi žerou, jako. Ale já ne. Úplně víš co, ty vole, to už trvá minutu, ten trailer už to skončí, mě to nebavilo. Proč to nedají ze zvukama? Ta hra bude dobrá, vypadá dobře, jo, dle mého, jo, vypadá až všechno. Ale ten trailer byl fakt
špatný. Hele, já nevím, já se do tohohle se vůbec nebudu pouštět, protože jako já Metal Gear jsem nehrála ani jeden a vlastně se do něj ani nechci pouštět, protože když si pak přečtu, jako jak ten příběh na sebe navazuje prostě všema různýma způsobama, jak je to promotaný a kolik typů Snakeů je a já nevím, prostě tohle, to mě úplně... Jako, to je taky jako úplně mimo mě, jo. Ale mě ten trailer prostě přišel úplně takový, jako čekám něco víc, ten předchozí byl výborný. Já jsem právě pochopila, já jsem z toho pochopila to, že ty fanoušci jako s tím byli spokojení, protože jim tam ukázalo nějaký věci, které prostě jim naznačilo. No stále šíleli, jo. Že jim to naznačilo, že prostě to bude jako super, no a nevím, mě to fakt, to je úplně... Nevím, já prostě, a teď ještě, víš co, úplně výborný trailer od Hidea Kojimy, jak se to skloňuje, ani nevím. Jo, prostě úplně se psalo a úplně, ten, který byl na E3, nebyl dobrý, fakt ne. Tak jestli za něco dostaneš hejt, tak to bude za to. Ne za Laru, ale... Asi jo, hejtujte mě, já mám pocit, že ty Metal Gear jako fanoušci jsou hrozně agresivní. Já nekritizuju tu hru, já kritizuju ten trailer. Jo, ne, ta hudba prostě potřebovala něco, třeba i ježiš, na co to bylo? To bylo na Mike Old Prototype 2, tak tam bylo prostě Hurt od Ježíš, jak se jmenuje, ten zpěvák. No to je jedno. Ale to byla taková pomalá taky písnička, ale to se úplně hodilo a tady do toho se to nehodilo, jo. Úplně moc jako. Tady do toho, oni měli takovou pomalejší. Já to nevím, takový. Ježíš, já si nevím, já dneska jsem úplně vymatlá, já si nepamatuju. Nevzpomínám si jméno. Myslíš Johnny Cash? Ano, Cash, ano. Víš, taková prostě pomalá a teď on se do toho hodilo. No, ale tady tohle bylo takové jako... Ale hrozně to poslouchá. Což ale když jsme u traileru, tak já přeskočím na lepší, ne na špatný trailery, ale na dobrý trailery. A za mě, já už jsem to říkala i v našem nějakém videoblogu, co jsme měli, tak za mě úplně jednoznačně vítězí trailer na Dead Island 2. Jak tam ten týpek, že úplně taky ten úlisný, jak ještě ty vlasy, tak jako to. A hodí tam tu písničku, prostě, což já jsem si ji teď stáhla. Boom nějak se... Bomb. Nějak Pigeon se jmenuje, tak nějak něco. A to je úplně, já teď jsem se měla a pouštěla jsem si ji ve smyčce. A to je prostě je dobré. Fakt jako to je úplná pecka. A ten trailer je tak boží, jak on tam běží a teď ta holka na těch kolečkových bruslích a on na ní úplně. A ona přesně odjede a pak na ní skočí ty zombíci. Což mimochodem, já mám hrozně ráda, když v zombie žánru mám ráda, když si zombie žánr dělá prdel sám za sebe. Což jako najednou... Což k Dead Islandu třeba nesedí. No to je úplně úchylný. Ten Dead Island, on mi říkal, já jsem s ním dělala rozhovor a on mi říkal, že ten trailer jako nasadil tón jako celý té hře. Ano. A že to má být jako spíš takhle jako veselý, což prostě je úplně jako OK, takže se vám líbil Dead Rising a chcete to udělat jako Dead Rising, který je prostě o tom, že si tam dělají prdel. A přesně, máš tam kombo zbraně, což tady budou taky kombo zbraně, jo. A jestli do toho bude humor, no tak já už nevím, čím se to bude odlišovat. No humor, já nevím, byla jsi na předváděčce, jestli jsi byla na předváděčce, no tak tam humor je, jo. Ale vzhledem tomu, že to dostalo úplně jiné studio, tak oni to vzali trošku jinak, no, protože mi přišlo, že ten Dead Island předtím byl takový vážnější. I ty trailery. No jasně, no. Vždycky měli skvělé trailery, protože jim to dělá jedna společnost a dělá jim to prostě každý ten trailer dělá ta samá společnost. Proto byl výborný i tenhle. Jak se říká Dead Island, lepší trailer než hra. Jo. No jasně. A prostě teďka to pojali tak s humorem, no, což prostě úplně není Dead Island. Já vím, no. A ani to není Island. No, jestli, no. A není to pravda, no. Tak ty Jet tam aspoň jako... Ale jako mě to nevadí, jako jak říkám, třeba já jsem hrozný fanoušek Dead Rising, který právě si dělá prdel jako z tohoto, takže když mi vznikne něco, co bude podobného Dead Risingu, tak mi to za stolik nebude vadit, protože prostě čím víc, tím líp. Ale to jsem chtěla říct, že právě já mám hrozně ráda byl třeba britský seriál, já si teď nevzpomínám, jak se jmenoval, ale byl naprosto boží mimochodem a fakt tě ho doporučuji, jestli máš ráda zombíky. A možná už jsem ti ho jednou doporučovala. Je to... Já právě, že vůbec nejsem na zombie žádný, jediné, co jsem zvládla, je Walking Dead, no. Jo, no já jsem myslela to Daisy, takže jsi jo, Daisy, no jako... to jsem taky ne to, jako já jsem, právě, že já nesnáším zombie hry. Aha, dobře. No, jako to bylo, protože tam jsme hráli v týmu, to má prdel, ale...
No, tohle je asi 6dílný seriál a je to britský, většinou ty britský seriály jsou úplně špičkový. A tohle je ve stylu, že nastane zombie apokalypsa a je to z pohledu lidí, kteří žijou jako v Big Brotherovi a jsou v takový té vile, víš, jako zavřený prostě v té reality show a do toho tam propukne ta zombie apokalypsa a oni jsou zavřený v té vile. A je to úplně boží a je to přesně, je to jako vážný, ale zároveň je tam takový ten britský jako jemný takovýhle jako humor. A třeba to bylo poprvé, kdy jsem viděla zombie vozejčkáře, což mi přesně přišlo skvělý, jako no, to dává smysl, že i jako lidi na vozejčku prostě budou zombíci. A přesně jako tam nějaký jako týpek, že teda na vozejčku jako zasekli a to mi přišlo super a přesně teď jsem si uvědomila, že jako mám hrozně, že jsem objevila svůj nový fetiš a to přesně bylo s Tylerem na ten Dead Island, jak tam byla ta holka na těch kolečkových bruslích, takže se mi prostě líbí zombíci na takovýchhle jako divných. Jako... Ale víš co, to mě taky napadlo, říkám, jak by se vlastně zombík choval na kolečkových bruslích, a přesně to mě taky napadlo. Jo? To je boží, a jako teda myslím si, že stála až příliš dobře na to, no, jako, že byla jela, jako fakt jela. ale jako přišlo mi to super, ta představa, že tam teda jako zombík na kolečkových bruslích, to mi přišlo fakt jako vtipný. Jo. Takže, no, ale jako jinak celý. Musíš mi poslat jméno toho seriálu, to mě zaujalo. Jo, já jsem se pak měla podívat a nevím, možná vám to dáme do popisu, já se teď nevzpomenu, ale je boží, je opravdu fantastický, jeden z nejlepších a mimochodem je tam nějaká moderátorka, která je pravá britská moderátorka Big Brothera, což je fakt jako vtipný a přesně jsou, i v tom Big Brotheru jsou takový ty vybraný ty typy, jako jsou přesně takové taky to přesně ty dementi, co jsou prostě jako v těchto těch úchylných soutěžích jako a je to opravdu jako a hlavně říkám, má to 6 dílů, no, což je jako možná max, jako možná 4 díly, což je výborný, já mám ráda, když ty seriály jsou takhle krátký. No, já jsem teďka zase jela Big Bang Theory od 1 až po 7 a trvalo mě to už asi 3. měsíc. No, to věřím, no. No, já si teďka třeba, jestli teda už nic nemáš, tak myslím si, že je čas to ukončit. Protože jsme si říkali, že to uděláme krátké a opět se to nepovedlo, ale snažili jsme se, fakt. Jak... Ale tak E3 to musíte chápat, tam je toho hromada, co prostě. A to si myslím, že ještě bychom mohli probírat. Já myslím, že ještě minimálně 2 hodiny bychom to zvládli. No, úplně s přehledem. Což si možná necháme třeba na nějaký jiný další díl někdy v budoucnu. Já jsem si říkala, že nebudeme slibovat to vlastně. Nebudeme slibovat, protože já vždycky co slibuju a pak to není, protože třeba do toho něco vleze. A tak. No jasně, dobrý, takže prostě se mějte hezky, pište nám otázky. Pište otázky určitě a pište třeba i to, o čem se máme bavit, třeba jako nějaké témata, já nevím, sportovní hry, boha, to ne. Ale i tak jako. To bylo hodně krátký, to je pravda, jestli chcete krátký díl, tak se můžeme bavit o sportovních hrách. Nebaví mě. Nazdar. Jo, no, ale na víčku jsou dobré. Jo, to je pravda, no. Ale. Tak jo, tak to bude asi vše a to se u příštího dílu, no. Jo. Ty si nechceš něco říct ještě? Na rozloučenou, ne. Ne. Mějte se Mějte se hezky. Čau.